Dámy a pánové, máme za sebou los jarní fáze Ligy mistrů a Evropské ligy pro rok 2024. Přátelé, takhle dopadla Liga mistrů, my se k tomu hnedka dostaneme, ale ještě předtím napal like, pokud by si chtěl víc takovýchhle fotbalových aktuálních videí na tomhle tom kanále, kde víc rozebírám prostě nějaký aktuální témata, jako například takovýhle los. Takže určitě napal like, napiš to dolů komentářů a nezapomeňte tady hlavně dát odběr se zvonečkem. To je nejdůležitější, prosím vás fakt všechny, hoďte si tady odběr se zvonečkem, protože ten fotbalový content tady sleduje strašně moc lidí, ale tenhle kanál má jenom 15 000 odběrů, což je docela málo, takže bychom mohli určitě dát víc, tak určitě odebírej. No a takhle to vypadá, dámy a pánové, takhle to vypadá. Osmifinále Ligy mistrů. Porto versus Arsenal, Paříž versus Real Sociedad, PSV versus Borussia Dortmund, Kodaň versus City, OK, Neapol versus Barcelona, Inter si zahraje s Atletikem, Bayern vyzve Lazio a v posledním zápase máme Lipsko a Real Madrid. Začneme tedy zápasem Porta s Arsenalem. Porto jakožto tým, který skončil nakonec těsně druhý ve skupině, kde byla i Barcelona nebo třeba Šachtar Doněck a samozřejmě i Antwerpy z Belgie. No a Arsenal, který si celkem jednoduše poradil s tou svojí skupinou a po dlouhých letech, kdy se kanonýři nedostali do Ligy mistrů, rovnou potom skončili první a ukazují tak, že momentálně patří mezi ty úplně nejlepší týmy na světě, protože za prvý jsou v osmifinále Ligy mistrů, potom co skončili první ve skupině a za druhý jsou momentálně i první v anglický Premier League, takže za mě osobně Arsenal obrovským favoritem tady a cokoliv jiného než jeho jasná výhra by mě překvapilo. Porto umí potrápit, má kvalitní fotbalisty, umí hrát i hezký fotbal, takže si myslím, že tady bychom mohli vidět i jako pěkný momenty, nějaký pěkný góly určitě a myslím si, že nejenom ze strany Arsenalu, ale jasným favoritem je tady samozřejmě anglický výběr, to asi není žádná novinka pro nikoho z vás, no a myslím si, že tady bych se na ten Arsenal vsadil fakt naprosto jednoznačně. Podívám se pak schválně na Betánku, kolik je tam kurz na postup různých těch týmů a mohli bychom teoreticky klidně postavit i nějaký tiket na konci videa, kde teoreticky prostě dáme všechny, že tipnu všechny postupující, no a pokud ten tiket pak nějakým způsobem vyhraju, tak bych mohl udělat nějakou giveaway o ty peníze, který mi to přinese, nebo něco takového. To si myslím, že by bylo fajn, tak dokoukej video až do konce a když tak víš, co máš dělat v případě, že to vyhraju a mrknem určitě na to. To je dobrý nápad, to určitě uděláme, hoši. Rovnou se přesunujeme k pořádnému bangru. Neapol versus Barcelona. Jeden asi z nejatraktivnějších zápasů, co tady vlastně vůbec je. Já když už jsem takhle viděl tu fotku, tak jsem si nejdřív říkal, ty vole, to je Messi vpravo. A ono samozřejmě ne, jo, samozřejmě ne, je to João Félix, ale z dálky to tak prostě vypadalo v jednu chvíli. Je tady tím pádem vlastně odplata možná pro Neapol, protože jsou to ty vole nějaký 2-3 roky. Myslím si, že to budou podle mě dva. Myslím si, že to budou dva roky od té doby, co jsme Neapol vyřadili v evropské lize v rámci vyřazovací fáze, ale samozřejmě tehdy Neapol ještě nebyla tak dobrá. Já jakožto fanoušek Barcelony jsem říkal, že bych docela rád dostal Neapol, že ta by mi nevadila, protože si myslím, že Neapol nemá úplně skvělou formu a zároveň je to tým, který nebude úplně bránit, takže by to mohl být hezký fotbal a zároveň je to prostě schůdnej soupeř, to si myslím já. Je to rozhodně lepší, než kdybychom dostali třeba Inter Milan, toho jsem se bál nejvíc, protože Inter za prvý s ním máme velmi špatné zkušenosti, no a za druhý hlavně Inter je momentálně extrémně dobrý, zatímco Neapol, ta stále žije z toho hypu z minulý sezóny, ale pravdou je, že letos až zas takovou fazonu úplně Neapol nemá, takže já se jich až tak moc nebojím, myslím si, že to bude velmi pohledný dvojzápas. Favoritem je tady Barcelona, ale víme, že ani Barcelona momentálně není ve formě. Na druhou stranu minimálně na tu odvetu by se měl vrátit Marc-André Ter Stegen, což je určitě pozitivní a zároveň prostě a jednoduše věřím tomu, že se Barcelona do té doby vyzbírá. Kádr má jednoznačně lepší Barcelona, o tom se asi nemusíme bavit. Na druhou stranu Neapol bude určitě hladová po úspěchu v Lize mistrů, kterýho minulý rok málem dosáhli, mohli jít až do finále, nakonec vypadli už ve čtvrtfinále, ale myslím si, že letos budou chtít určitě něco urvat, obzvlášť pokud v tu chvíli už na tom v Lize budou špatně, ale to stejný opět jde říct u Barcelony, která na tom v Lize taky není dobře, takže uvidíme. Za mě možná jeden z nejzajímavějších dvojzápasů, takže jsem rád, že je v něm zakomponován právě i můj tým. No a jsem zvědavej, jak to dopadne. Ale kdybych si měl vsadit, pošlu to na Barcelonu. Jsem hodně zvědavej teda na ty kurzy. To musím říct, že mě zajímá. Na konci videa postavíme ten tiket na Betánku a mrknem na to. Paříž, která neměla postoupit ani ze skupiny, bude hrát s Realem Sociedad. A já bych tady, kamaráde, ne, že bych si úplně vsadil na Sociedad, to jako asi nevím,
Ale ten Sociedad bude nebezpečný, kámo, oni budou kousat, jako ono se to nezdá, ale Sociedad reálně vyhrál svoji skupinu a tak vlastně podle umístění ve skupině je tady favoritem Real Sociedad, což samozřejmě není úplně směrodatná jako statistika nebo nějaká metrika. Na druhou stranu, jako myslím si, že Sociedad tady bude hodně podceňovaný, že ta Paříž přece jenom v Lize mistrů to často fakt posere, ten tým není úplně jako perfektní, často ztrácejí, teďko na víkendu ztratili i v té skupině Ligy mistrů, ukazovali, že mají problémy. Na druhou stranu faktor Kylian Mbappé je jasný a myslím si, že Mbappé prostě jednoduše chce v té Paříži tu Ligu mistrů vyhrát, protože tím to bude kompletní, tím to angažmá jeho tam bude prostě naprosto odůvodnitelný a hlavně se bude považovat za jednoho z nejlepších hráčů, co tam kdy vůbec hrál, což už tak je teď, ale kdyby tam vyhrál Ligu mistrů, tak by možná byl vlastně asi nejlepším hráčem, nebo bylo by to nejlepší angažmá v historii Paříže. Protože kdyby Mbappé prostě tam teďkon sám prakticky bez pomoci Messiho a Neymara, který už tam nejsou, dokázal vyhrát Champions League, to by bylo něco. A zároveň by se hodně přiblížil ke zlatému míče, takže no uvidíme, tohle bude za mě hodně zajímavý, ale myslím si, že Sociedad tady bude hodně podceňovaný a já bych ho úplně tak moc nezatracoval. Inter Milan versus Atletico Madrid. Za mě osobně asi nejvyrovnanější vůbec vylosování, který tady je. Lautaro Martinez a Griezmann jakožto dvě hlavní hvězdy těle těch týmů, ale osobně si myslím, že oba dva týmy jsou letos na tom velmi, velmi dobře. O něco líp je na tom asi Inter, ale na druhou stranu Atleti opravdu hrajou velmi dobrý fotbal. Skupinou prošli jako nůž máslem, to Inter až zas tak moc ne, nakonec právě byl na druhém místě. Každopádně, kdybych si tady měl vsadit, tak to asi spíš dám na ten Inter. Myslím si, že spíš ten Inter to urve, ale jako bude to, tohle bude fakt extrémně vyrovnaný. Tady to je za mě čistě 50-50, Atletico hraje fantasticky, má skvělý hráče a v Lize mistrů umí dojít daleko, ale to stejný se dá říct o Interu, který minulý rok byl v finále Ligy mistrů, takže Inter se určitě nespokojí s osmifinále a momentálně jejich forma určitě hovoří v jejich prospěch. Samozřejmě hraje se až za nějaký 2-3 měsíce, takže reálně teďkon hovořit o nějaký formě, to prostě a jednoduše nedává moc smysl a tady u toho dvojzápasu se zrovna dá hodně říct, že prostě hodně napoví ta aktuální forma těch týmů, o který samozřejmě momentálně nemůže mluvit, protože jak jsem říkal, je to až za nějaký 2-3 měsíce. Dortmund vyzve nizozemský klub PSV Eindhoven a tady osobně očekávám postup Dortmundu, ale PSV bude kousat, bude to nepříjemný a víme, že Dortmund umí posrat absolutně jakýkoliv zápas, v lize se jim naprosto nedaří, jsou totálně v píči, zase remizovali o víkendu, absolutně to není jejich sezóna, no a samozřejmě viděli jsme i loni, co předvedli v závěru, kdy v posledním kolem stačilo porazit Mohuč a to se jim nepovedlo, takže Dortmund umí posrat cokoliv, proto sázet na ně je za mě naprostý nesmysl, ale uděláme to, protože nechce se mi tady asi sázet na Eindhoven, zase nevěřím upřímně tomu, že by Eindhoven došel do čtvrtfinále Ligy mistrů, ale stát se to může. Tohle je pro ně asi nejlepší los, který mohli dostat, když se na to díváte z pohledu Eindhovenu, ačkoliv Dortmund jako samozřejmě má dobrý tým, má dobrý tým, jako oni moc dobrý tým ani upřímně nemají, jako jsou tam samozřejmě kvalitní hráči, takhle jsem to myslel, ale na druhou stranu z těch týmů, co skončili první ve skupině, je reálně Dortmund jednoznačně nejschudnější, asi společně ještě s Realem Sociedad, ale zase na druhou stranu Sociedad je španělský tým a španělský týmy v Lize mistrů nebo obecně v evropských pohárech prostě potkat nechceš, protože ty jsou tam většinou naprosto, naprosto famózní a i když můžou být několikrát prostě horší, jako například Sevilla, tak prostě často ukazují, že opravdu v té Evropě se jim daří. Konec konců v Lize mistrů 4 španělský týmy skončily 4, všechny 4 první. To není náhoda. Lazio si to rozdá s Bayernem, tady je to naprosto bez debat. Lazio se totálně trápí v italské lize, letos to opravdu není jejich sezóna a mě osobně vůbec překvapilo, že postoupili ze skupiny, za to Bayern naprosto drtí, naprosto dominuje, primárně teda v Lize mistrů, v Lize samozřejmě jsou na druhém místě, ale i tam jedou jako docela bomby až na tu pětku, co teďkon dostali nedávno, tak jako tak, tady to nevidím jinak, než je Bayern absolutně s přehledem postoupí, vyhraje oba dva zápasy a nedokážu si představit, že by nepostoupili. Jedině, že by se ukázala kletba muže, který ho vidíte na pravý části ty fotky neboli Harryho Kanea, ale to když tak až ve finále. Teda co? Manchester City zase dostal nejjednodušší los. Jaká to náhoda, teda co? Ne, děje se to každý rok, mi tak přijde, ty vole, že City opravdu dostává prostě totálně lehký soupeře v tom osmifinále nebo i v těch skupinách, ale na druhou stranu, tady je to asi jedno. Myslím si, že City by nemělo problém s někým z těch druhých míst, kromě možná Interu Milan, tam je ten Inter je fakt hodně nepříjemný, možná Paříž, ta by byla hodně zajímavá proti City, ale myslím si, že City se do té doby budou schopný totálně vyzbírat, momentálně se jim nedaří, ale jak jsem říkal, hraje se za 2-3 měsíce, takže
tam prostě a jednoduše ta forma se podle mě vrátí zpátky, vrátí se Erling Haaland, bude zpátky i Kevin De Bruyne, to jsou klíčové osobnosti, který prostě a jednoduše mají za sebou tu loňskou ligu mistrů, tu loňskou cestu, Champions League až na ten samotný vrchol, až k tomu samotnému titulu a triumfu, takže tady neočekávám naprosto nic jiného než dominanci Manchesteru City a přestože Kodaň určitě umí potrápit, viděli jsme to ostatně i s Manchester United, i s Bayernem, kdy Kodaň opravdu Bayern velmi, velmi potrápila, tak si myslím, že proti Manchesteru City to prostě a jednoduše stačit nebude a ten tým na to prostě nemá kvalitu. Pojďme si to přiznat, Manchester City je jeden z nejlepších týmů, ne-li ten úplně nejlepší tým na světě a když seš Kodaň, prostě a jednoduše proti němu moc šanci nemáš. Ale když si to tak vezmete, Kodaň hrála na penalty se Spartou o postup do Ligy mistrů a teďkon bude hrát s Manchesterem City. Ty vole, Haaland mohl přijet na Letnou. Ne, samozřejmě mezi tím byla dlouhá cesta, ale prostě je to škoda, že tehdy Sparta přes ně nepostoupila. Ve skupině by měli prostě Bayern a United, no a kdyby se jim podařilo to stejný co Kodani, tak by si teďkon švihli zápas se City, to by bylo naprosto crazy. Na 90% by se to nestalo, i kdyby Sparta tehdy přesně postoupila, ale je to prostě hustý, že tým, který jsem letos tady viděl na Letný hrát a rozhodně nebyl lepší než pražská Sparta, tak teďkon bude hrát s Manchesterem City proti De Bruynovi, Rodrymu nebo Erlingu Haalandovi, takže mega brutální a uvidíme, jestli Kodani dokáže překvapit, podle mě určitě ne. Poslední osmý dvojzápas čeká Lipsko versus Real Madrid a tady je jasným favoritem samozřejmě Real, který už by měl mít podle mě v tu chvíli zpátky Viniciuse, pokud se nepletu. Schválně mi napište do komentářů, protože nejsem si jistý, jak dlouho je Vinicius out, ale i tak si myslím, že tady Bellingham nenechá svůj tým vypadnout a myslím si, že Real Madrid, aby vypadl v osmi finále Ligy mistrů, to by se muselo stát něco brutálního. Na druhou stranu Courtois, Eder Militao i David Alaba, všichni tyhle tři hráči jsou out do konce sezóny a tak Real Madrid určitě má svoje problémy ve svém kádru, obzvlášť na pozici stopera, kde právě Alaba s Militaem samozřejmě jsou dva klíčoví hráči toho týmu a teď tam zbývá prakticky Rüdiger a Nacho, myslím si, že nikdo jiný tam ani není, nebo nevím, jestli Real má ještě nějaký pak další stoper, jako samozřejmě nějaký budou mít nějaký už jako trošičku pod úrovní, ale Antonio Rüdiger teda bude hlavní tváří obrany Real Madrid. Nedokážu si ale stejně představit, i kdyby se zranil i Rüdiger, že by tady Real Madrid vypadnul. Myslím si, že prostě Lipsko to bude mít fakt těžký a proti Realu hrát v Lize mistrů, ať už mají jakoukoliv formu a jakýkoliv tým, prostě Real v Lize mistrů to je úplně něco jiného než kdekoliv jinde a momentálně jsou navíc samozřejmě na topu i ve španělský lize, takže nedá se tady hovořit o ničem jiným než o jasném favoritovi ze Španělska, no a Lipsko může jedině překvapit, ale podle mě se to nestane. Tolik tedy k Lize mistrů, tady máme ještě jednou finální shrnutí všech těch osmi finále, abych shrnul ty tipy, tak za mě Arsenal, pak asi Paříž, ale ty vole, hodně mě to láká zkusit prostě vsadit na toho underdoga. Já mám rád prostě občas hodit tiket jenom tak, na něco, co prostě cítím v hlavě, že by mohlo být. Jednou jsem to takhle třeba zkoušel i na Japonsko na mistrovství světa 2022. Myslím, že to bylo v tom zápase proti Německu, kde otáčeli na 2-1 a fakt mi to tam vyšlo, takže mě tam vycházely jako dobrý nesmysly. Maroko z Belgii tehdy, když ještě nikdo nečekal vůbec, že Maroko půjde jako daleko. Prostě občas mi to vyjde, takže mám docela chuť tam poslat ten soci na to přímě, ale asi nebudu blbnout. Dortmund asi postoupí, City určitě, Bayern jednoznačně, za mě Inter přes Atletico, tak bych to asi typoval. Barcelona přes Neapol, tam je to asi tak 55-45 za mě, ale myslím si, že Barcelona by to měla zvládnout. A pak Real Madrid, který za mě bych řekl, že skoro jistě postoupí přes Lipsko. Losovala se samozřejmě i Evropská liga a takhle to tady máme vylosovaný knockout round. Feyenoord versus AS Řím. To je teda zápas, Joši, který by mohl být klidně ve finále Evropské ligy. Jako úplně v klidu, kdyby bylo v finále Evropské ligy mezi Feyenoordem a AS Řím, tak by se nikdo nemohl divit. Dva extrémně kvalitní celky, který by tady asi málo kdo čekal, obzvlášť Řím asi tu svoji skupinu určitě měl vyhrát. Nakonec nestačil právě na pražskou Slávy, což jako velký respekt celý Slávy, protože jako vyřadit Řím, nebo vyřadit, poslat je na druhý místo, to chce prostě, vole, fakt jako velký respekt. Každopádně tenhle zápas je za mě, já bych skoro typoval, že postoupí Feyenoord, protože AS Řím fakt nemá dobrou sezónu, v italské lize se jim nedaří, ani v té evropské lize se jim konec konců nedařilo, nechci tím popírat nějak kvality Slávie, ale prostě když seš Řím, tak určitě nechceš prohrát se Sláví, takže to je určitě pro ně zklamání, takže já bych tady osobně favorizoval spíš Feyenoord. Pak tam máme Lens versus Freiburg, asi bych typoval spíš francouzský celek. Benfica postoupí přes Toulouse, tam si myslím, že to je celkem jasný. Stejně tak AC Milan postoupí přes Stade Rennais. Young Boys Bern versus Sporting,
asi bych to viděl spíš na Bern, ale upřímně řečeno, tady si teda jistý nejsem, oba dva týmy za mě velmi, velmi podobně na tom. Braga by měla postoupit přes tým, který ani neznám, to ani nevím, co je za logo, literally nevím, co to je, kámo, nemám tušení. Pak je tam Šachtar a Marseille, tam asi favorizuju mírně Marseille, která přece jenom má tu kvalitu asi o něco větší a je tam Aubameyang, takže tomu přeju. No a pak je tady, přátelé, zápas mezi Spartou a Galatasarayem, no, co na to říct. Včera jsme se o tom akorát bavili, že to je tým, který já jsem si nejvíc nepřál. Ne z pohledu těch hráčů, ne z pohledu nějaký hratelnosti, to vem čert, ale z pohledu toho, co se děje už teď na sociálních sítích Sparty. Přátelé, naprostej bizár, jako Turci, ty vole kebabové prostě přijeli, no asi pouto tamoši. Otevřete si poslední příspěvky Sparty a uvidíte, jak vypadá komentářová sekce. Tam je třeba 5000 komentářů prostě od nějakých kebabů v turečtině, no, takže... GG, tak to teďkon bude, nějaký 2-3 měsíce, možná i po tom dvojzápase to nějakou dobu ještě Galatasaray jako vydrží, oni jsou v tomhle fakt totální blázni a navíc do Turecka na výjezd určitě jako nepojedu, no to jako já nejsem sebevrah, takže abych jel do Istanbulu na fotbal, jakožto venkovní fanoušek, tak to ne, kamaráde, to ne, jedině, že bych si vzal dres Michsaka z Galatasaray z naší kariéry, pokud sledujete na mém hlavním kanále, tak... bych se tam inkognito infiltroval za hvězdu jejich klubu z FC24, teda co? Já dělám si samozřejmě prdel, ale je to zábava, že zrovna Sako momentálně hraje za Galatasaray, no a právě Galatasaray je vylosován proti Spartě v evropské lize, takže docela joke, tak jako tak... Galatasaray tedy bude hrát na Letný, no a z pohledu fotbalového se na to extrémně těším, protože je to celek, který skončil ve skupině za Kodaní, se kterou Sparta hrála extrémně vyrovnaný dvojzápas, ať už venku nebo i doma, takže tady určitě to není tak, že bychom jako totálně neměli šanci. Na druhou stranu Galatasaray letos prohrál, myslím si, že nějaký 3 nebo 4 zápasy, takže bude to extrémně složitý, to se ale o Spartě dá říct taky. Na druhou stranu Sparta nehrála s Bayernem a s Manchesterem United, takže... No bude to velmi zajímavý, z pohledu fotbalu, jako v Galatasaray se můžete těšit na spoustu hráčů, je tam samozřejmě Ndombele, je tam Mauro Icardi, který patří momentálně mezi nejlepší hroťáky v Evropě, za mě prostě fantastický fotbalista, který na to vždycky měl jenom prostě v hlavě, je to totální mentál, ale jinak prostě nohama fantastický hráč, Dries Mertens, je tam Wilfried Zaha, je tam Bowie, na kterýho já jsem hodně zvědavej, pravý back, kterýho spousta lidí vůbec nezná, ale velmi mladý a talentovaný, který si myslím, že v Galatasaray až zase tak dlouho nevydrží. Je tam i Muslera, což je pro mě taková srdcovka, protože já si pamatuju, jak jsem ho sledoval v roce 2010 na mistrovství se, tak když chytal za Uruguay. Takže to je před 14 lety už skoro, ty krávo, to je hrozný uši, teď se cítím fakt starý. Každopádně Galatasaray, fantastický výběr a vidět třeba takovýho Wilfrieda Zahu na Letný, to bude naprostá lambáda. Fakt se na to těším, jsem na to zvědavý, jak to dopadne. No a první zápas hrajeme v Turecku, druhý se pak hraje na Letný, takže doufám, že ten první zápas neprohrajeme o moc, nebo ideálně ho neprohrajeme vůbec samozřejmě, to by bylo jako super tam uhrát remízu nebo dokonce výhru, tak to by byl totální sen. Ale hlavně neprohrát třeba 3-0, aby prostě ten druhý zápas o něčem byl, aby jsme si to mohli užít, aby jsme prostě zažili další fakt jako elektrizující atmosféru na Spartě, protože spartanský fanoušci to fakt umějí. Letos ta atmosféra na Letný v takovýchhle zápasech je fakt šílená, proti Kodani byla naprosto fantastická, stejně tak pak proti Záhřebu, kdy jsme potřebovali otáčet ze stavu 1-3 a i díky té atmosféře to vyšlo, takže... Ta atmosféra je fakt dobrá, na druhou stranu na Galatasaray to bude naprosto stejný, respektive bude to mnohem horší pro naše hráče, tam to je vyloženě peklo na zemi, ten stadion je prostě samozřejmě mnohem větší a ty fanoušci jsou ještě 1000x větší magoři, vytvoří 1000x lepší atmosféru, takže tady z toho pohledu to samozřejmě Sparta je absolutní nic. Ale právě proto si myslím, že by se hráči mohli namotivovat. Všichni vědí, kdo proti ním stojí, co to je za hráče, jaký kalibr proti nám je a můžeme se poměřit s týmem, který prostě jednoduše má hráče, který patří k tomu nejlepšímu, co světový fotbal vůbec může nabídnout. Tady nebavíme se jako Olev Lumbapé, ale pořád Wilfried Zaha prostě dlouhodobě patřil mezi ty lepší hráče v anglický Premier League a to jen tak někdo říct nemůže. Takže. Uvidíme, jak to dopadne, jsem na to fakt extrémně zdravý, těším se na to z pohledu fotbalu, netěším se na to, že v komentářích pod spartanskýma příspěvkama si toho asi moc nepřečtu za příští 3 měsíce, ale to se prostě nedá nic dělat, každopádně Sparta versus Galatasaray. Akorát teda nechápu, proč tady na tu grafiku dali Icardiho a ne Michsaka,
teda co, ty vole, za mě tam měl být jasně Sako, kámo, jednoznačná hvězda, Icardi ho posadil, že jo, v kariéře, teda co. Každopádně, hoši, tady už máme ty, to betánko, našel jsem si ho tady, jinak mimochodem, pokud chcete, minimálně do konce roku určitě platí akce, že pokud se na betánu zaregistrujete s kódem Sako, dostanete 350 Kč na sázení absolutně zadarmo, samozřejmě to platí pouze pro 18+, a ministerstvo financí varuje, účastí na hazardní hře může vzniknout závislost, ale pokud budete sázet malý částky, jak na tom nevidím já osobně nic špatného, já si vsadím pár korun, ale rozhodně ne nějaký tisíce nebo něco takového, to nedoporučuji. Tak jako tak můžete si tam sadit třeba těch 350 Kč úplně zadarmo, plus dostanete 100% vstupní vkladový bonus až do výše 3000 Kč, takže pokud třeba vložíte 3000 a zaregistrujete se právě s kódem Sako, tak za první dostanete těch 350 Kč a za druhý, pokud vložíte 3000, dostanete další 3000 od betána, pokud vložíte 1000, dostanete další 1000, takže je to docela fajn akce. Mrkněte, když tak na to stačí prostě při registraci zadat kód Sako, hodím vám když tak odkaz dolů do popisku. Každopádně Porto Arsenal, kurz na Arsenal 1.18, ty vole, to je hodně málo, to je fakt hodně málo. Skválně to tady naházíme a uvidíme, kolik to hodí finální kurz, jo. Máme tady Barcelonu, tak ta je celkem bez debat. Máme tady Paříž a Sociedad, ty vole, Sociedad 2.75, kámo, no. Ty vole, jako docela mám takový nutkání ho tam jako dát, kámo. Já ty vole nevím, no, tý Paříže si věřím, ale asi jo, asi jakoby věřím Paříži, asi si tady ťukáte na čelo. Inter Milan, věřím přes Atletico, Inter velmi, ale velmi mírný favorit, od 0.1 kurz. Eindhoven versus Dortmund, tady bych vsadil na Dortmund. Lazio Bayern, no tak 1.09 na Bayern, zatím největší favorit. A City 1.02, ty píčo, tak to je brutál. Real přes Lipsko 1.20, takže celkový kurz 9.74, takže kurz 10. Kdybych tam dal ten Sociedad místo Paříže, kámo. Počkej, takhle to nejde, počkej, tohle to musím dát pryč. A teď se mi to tady celý rozsekalo, ty vole. Do prdele. Ne, kámo, teď se mi to tady rozšukalo, že jo. Dobrý, už to mám zpátky. Sociedad, no měl bych kurz 18, tyhle dvakrát víc prostě, kámo. Ten Sociedad mě tam trošičku sere, ty vole. Hoši, já tam dám Sociedad, já to vsadím takhle ses, a ne, nebudu to dělat, já se dám Sociedad na nějaký single ticketíček, jen tak, abych to měl pošéfený, abych si když tak neříkal, že jsem kokot, no a nechám to takhle, takže kurz 10, já tam na to něco pošlu, asi dám stovečku, no a když vyjedou, tak o ten litr uděláme soutěž, nebo něco koupím pro vás třeba a můžem dát nějakou soutěžičku malou, takže to je za mě fair deal, přátelé. Tolik k dnešnímu videu, ve kterém jsme se podívali na tiket na postupující týmy v Lize mistrů a obecně na los Ligy mistrů a samozřejmě i na los Evropské ligy. Na zbytek se asi koukat nebudu, na nějaký osmifinále nebo na konferenční ligu, to mě asi úplně nezajímá, už takhle je to video dost dlouhý, takže lajkuj, sdílej, odebírej se zvonečkem, napal tady lajkuj, kdyby jsi chtěl více takhle aktuálních videí ze fotbalového světa a napiš do komentářů, s čím souhlasíš, s čím nesouhlasíš, jak jsi to viděl. Mrkně další videa z mého kanálu, který právě teď vidíš na obrazovce, nalevo je to video z mýho druhého kanálu, z mýho fotbalového, a napravo je to video, který právě vyšlo na mém hlavním kanále. Tak tam určitě mrkni a my se vidíme zase příště. Čau, ahoj!